se moc nepochlapili. To je 1000 korun, teda 1000 zlatek za koně a on mi furt zdrhá, tak jako, co to je? Vyberem to z tebe. Co máš ty? Zlato, sperák, hodí se, šípy, dlouhý luk. Co to máš, ukáž? Co to bylo za kamínek? Je to vařené hovězí, kamínek. To se nechci napíchnout, radši to takhle sejdu. F5. Tak ukáž. Co tady máme? Kapáčka. Co to dělá? Co to udělalo? Brána se otevřela. Jo, brána se otevřela. Trvová hláska. Mrknem tam. Když už teda. Čekám, že tam bude nějaký fight. Level 7. F5. Meč. Víno nechci, víno mám. Hned truhla. A hned past? Zajímavé to. Ještě jsem se blížil. Zlato, sperák. No dobře by mě mají zlato kebůky. A tady budou pasti, jo? Ok, takže si dám mají zlato. Wow. Kurník. Bandita psanec. Ty, já to musím probět. Sníka tady. Pět. Překvapíme ho. Ze tmy. Tak co, řekneš mi ještě něco? Vykni, jo? Tak ženská nebo chlapr? Ah. Jo, kdybys měl helmu. Tak, vidíš, že to jde. Wow, co seš? Ty máš ale kliku, holka. Vedle. Matrix, neznáš? Koukal jsem dneska. Včera. Dneska na dvojku, včera na jedničku. Ah. Fighting. A vidíš, že to jde. Hezliku. Tak ukaž, co máte. Grilovaný pórek. Zajímavé. Oni mají jenom... Celý arajmský sí. Oni mají jenom... kravinky. Počkej, co tam je? Tam nic není. Proč to budu odmykat? Tady mají hostinu, tady taky nic nemají, tady mají truhličku, o zlato, drobníka mi buší. No počkej, to bych si mohl nějak doplnit, ne? Nebo pro, cením se, že to potřebuju nějak, a jedno, hornické oblečení, takže jsme v nějakým hornickém něco. Jako štěhy. Šatý kotlík. Nechci nic. Ukáž. Zlato a nic. Ha, dostala stop přímo do kotičky. Wow. Cesta nahoru. Co je tady? Cesta dolů. Ale hele. Železný ingot. Jenom cena 7? You are kidding me? Za železo? Jenom 7? Tak já nevím, nahoru nebo dolů? Tak pojďme si nahoru se mu řeknout. No. Wow. Pět. Mají znovu hajzlíku. Ping! Tady hlídal. Velký vak, jablíčko nechci. Dole ještě něco je. Rajče taky nechci. Co jsme u sebe, pane strážnej? Zlato. Šipky.
taky. Tak. Wow. Ne, ne, nikdo tu není. Ah! Půjčce banditů! Paráda! A narážka. Zlato 108, jackpot! Šipy, železný pocat, wow! Ah, mák, pojďme. Sperhán, nějakou zel, paráda. Pět. Až to jde ještě kdo si kam? No, to ještě žebřík tady. A tady někam doprčit, smíšky. Knížky, spoustu knížek. Když se pívám nahoru. Nebo víš co, a ještě se mrknu dolů. Ještě teda rychle čeknem dole, co je. Pak se ještě vrátíme nahoru. Takže nahoru hlavně to bude konec. Čekej. Kdy to bylo? Čekej tady nahoru, tady dolů. Tak, pět. Uvidíme, kam nás to dovede. Pastička, na to jsme už zvyklí. Ne? To se asi ne, ne? Otevři dveře. Nikdo tu není. Hlavička. Co? Wow. Hezky na jednu ránu. Čisto. Takže vybereme lektvary a vínečka. Kuchyňský kotlík. Použít. Se najím? Jo, paráda. V kotlicích můžeš připravovat rozmanitá jídla, která obnoví tvé zdraví, mohou mít také dočasné blahodárné účinky. Každý recept, no tak. Vyžde určité mužské kocky přísad, které lze nalézt po celé Skyrim. Takže tam něco hodíme. Ušená jablka se zelí. Pečené lososí maso, vařené hovězí. Řízek se zvěřiny. Vařené hovězí a to je všechno, co můžu vyrobit. Paráda. To je good, že takhle vařit, to je kovat, že můžu, to je v prčicích, syrové hovězí, hej, tak to můžu taky pak uvařit ještě. Lékárenská tobulka. Berem. Mrkev. To je to, že někam vede. Ty jo, já se ztratím. Psí žebra, no tak co, budoucí prsíčky, těšíš, já vždycky dostanu lac tady ty hry. Kaš. Zlato. Ještě tady to vede kdo síkám, takže mrknem. Nevede to, už nikam. Paráda, takže aspoň jedna cesta. No dvě ještě tam nahoru. Ale na druhá. Málem bych ji přehlíd. Takže tu líma. Pět. To do furt ukládám, ty. Zkusím odposlechnout něco. Ty sínko. Zlato, zlato. To je pohoda. To je pohoda, že pohoda. Tak tvarmany. Ještě tady byla někde jinde. Jedno tělo. Co jste tady dělali vy? Aj zlo. Wow. A dostal jste. Výborně, výborně, to je teamwork. To je teamwork. No, teď jsem vzal něco, co jsem nechtěl. Co jsem to nechtěl. Tohle jsem třeba nechtěl. Pět, mrkneme teda nahoru. Myslím, že zlato nic ne... Cože, co jsem vzal? Jak to, že nemůžu běhat, když jsem nic nevzal? Ach jo. Kvalitní oblečení, zahodit.
zkusím něco už někde prodat, jo. Ale předtím se mi tam nezobrazilo, že mi to můžu prodat. To se ještě vede k dosykám. Vlčí kniha, královna. Tak možná jsem se měl podívat nahoru. Možná bylo lepší. Chce banditu zase ty? Tyjo. Na. Ping ho. Stal si headshotku. Železný meč čerpání. Zlato. Hmotnost nová parada. Vůdce banditů, to jsou dva vůdci banditů a nic nemají. Co jsi to četl? Kniha, kouzla, vázaný meč. To už jsme dostali, už máme. Komora. Kravinky, kredence, skříň, tak nic. Hele, tam jich je, ale. Počkej. Já nevím, jak, když už natáhnu luky, si to jde nějak zrušit. Jsem kravinky. Počkej. Císařský luk. Mohu to ještě vedet tady. Nevím, jak se to zruší. Druhla, zlato, výborně. Kožená zbroj. Oh, železná. Flat. Tady už každý nemůžu začít. Musím něco vyházet. Ojej. Tak tohle si dáme potom. Teď tam jsou tři, že? Počkej, já a navička. Ježiš, co to bylo? Dobrý, otočila se. Tak. Co jste nevěděli? Jste nečekali, a teď to zkusíme nějak vy to teda. Bingo. Tak, ukáž, stálo to za to? Lektvar, léčení, zlato, amulet, zase nemůžu běhat, jebat. Ach jo. Proč jsem to nemohl předtím prodat tomu týpkovi? Co to bylo? Kovářská. Něco léčení jedu, slaví lektor, léčení slaví je. Lékařská tabulka. Měšec. 31 zlata. No co se kupím, ne? Kolik mám? No, jako 700 zlata, docela slušný. Moment. Dobrý, ještě máme čas. Tak ukaž. Give me that. Dej mi to. A bylo asi bírat už jenom zlato. To je takové, jako procházím. Sud. Proč se tady zdržuju? Hele, pás, ne, jsem slepý. Tak asi jsem, protože jsem se něčeho... Aha. Tak. Ježíš, další dveř. Uniková chodba, stremové hra. Takže moment, já zkusím se dostat zpátky do té věže, třeba tam ještě něco bude, moment. Yes, vylezl jsem teda a byla tady samozřejmě truhla, což jsem čekal. Takže jsem sem měl fakt jít. Svitek, wow. Tak teď musím něco vyhodit. Zase opět, jo. Ach jo. Zase vyhodím štít, ne, to je blbost. Ach jo. Proč jsem to předtím nemohl prodat? Proč jsem to nezbral? Tak potřebuji prodat jako určitým obchodníkovi, jako ten návno. Dneska díkám, já taky nebudu používat, no, ale ta 100 zlata, ty. Vyhoď to. Já musím bez tak. Nebo já musím co povyházet. Tak jsem zpět u těch dveří teda. Já nenahrávám. Já jsem nenahrával, omlouvám se. Tady kecahu. Nic se nestalo, nic jste nepřišli. No. Jo, oni takhle zabili. Tak to je smutné. To je fail.
To jsme. Že dolů? Slyším nějaký hlasy opět. Zase pas. Přijde vše. Wow, budete ještě co povídat? Bingo. Tak míř. Ježíš, já nemám žádný šípy už. Co děláš, protože jsem vyplejtval? No, mám šípy, tak co děláš? A dělám mercy. Děkuju. Wow. Mě zabijou. Ten šípek tam zůstal. To je hajzl. Dělej, Krosie, pomsti se. Tak. Obereme zloděje. Truhlávka, že to má nějaký poklad, jo, a nebude svůj. Drobný kámen duší, jo. Níže, kromky 24 zlata, jo. Co je tohle, to mě zajímá, to je jako lampička, jo. Tak to bych nechtěl mít v pokojičku. Ale já už aspoň vím, co teda dělám, a budu toho využívat teda. Tohle to teda. To je kouzlo. Chleba, víno. Tak, šup, nechom se zůstanu. Co máte? Zlato. Zlal jsem. 5. A konečně východ. Ježišmar, co to je? O témných spriganech se o tom mnoho neví. Jen to, že uctívají skrýmské lesy. Co achuješ? Co to je? Don't go setting the place on fire, okay? Bandita, jste banditi. I will take back my family's castle. Co se děje? Finally, reinforcements have arrived. I was expecting more though. You better be good. We left to help with the war, and these filth bags swooped in and seized the place. My family is in there. I suspect Brewer had planned this. There's been but to invade my home, kidnap my family. The front gate is locked, so you'll need to use the mine entrance behind us. Open the front gate. We'll try and give you some support. Already taken care of. Thank you. Anyway, here is your reward. Thanks again. Yeah. Jsem to vzal si špatnou cestou. Yeah. Hi. V podstatě můžete prostě vidět, že lagy. Nelaguj. Že prostě já můžu kohokoliv tady zabít. Yes. To se mi prostě líbí. Lagy. Zahráváš 6-8 minut určitě. Osobní stráž nic neudělala. Když to je trošku teda... Mají trošku výdrž. Nevím, ale je dobrý, že si nebráníš. Vidíte to? To je 6 šípů v ksichtě, tyjo. Zlato 108 jako... Jako za 100 zlaťáků, jako takhle vyzabíjet, to se jako docela vyplatí, jako být se víně. Co máš ty? Zlato.
Takže prostě, když bych byl svině, tak prostě bych si viděl něco, no. No. A až jedno. Beru. Jak si vydělat musíš. Ne, sranda, já to načtu a pak to. Až pak si budeme užívat loupení a vraždění a všechno možný bez srandy. Bez srandy. A jdeme. Tam toho cíla kdy dojdem. Se vykoupu, moment. Tak, vykoupem se. Wow. Potopíme se? Ne, nepotopíme. Potopíme, chytíme si rybičku. Jo, jsme potápěči. Právě jsme potápěči. Zajímá mě, jestli se můžu utopit. Mě to mě zajímalo. Jako... žádnou výdrž nebo něco takového nevidím. A to je divný. Wow, vlk. Umlátím ho. Umlátím ho, vlka. Aha, pojď sem. Dobrý, zmlátil jsem vlka. Tak to bych chtěl. Tohle je další. Vidí, já jsem... wow, někomu jí přepad. Kdo seš? Kdo tě přepad? Temný elf? What the fuck? Lidské srdce, děláš si prdel. Upíří prach? Ty vole. Tady to není bezpečný. Moment, obleču se. Tak, a na čase. Můžu jít konečně. Jdeš se mnou? Hej, jdeš se mnou? Pojď. Božičku. Ježišmarja, furt to sejvu. Takže jo, jdeme. Jsme vycachtaný. Stejně musí být hrozný, tyjo, že ta zbroj nerezne a tak prostě. Jakože. Jakože v tom reálu. Když se kdysi chodilo. Sláň, když se mu to rezlo. Když chodili přes vody a přes řeky a všechno. Všechno možný sračky. Tak ukáž, jak jsme blízko. A jo, jdem tam. To je nějaká vesnice nová, takže očekám, že tam koupíme něco. To se si čachtáme. Ha, snadná kořist. Jo, na jednu ránu. Wow. Jenom ty rohy, jak vidím, vidím, ne, prostě. Tak to je sranda. What? Kašli na něj. A to je fakt prostě úžasný, že si prostě můžeš lovit maso. Jo, zastřelíš si tady, no, až si zvěřinu. Jo, jedeš prostě na. No tak vyskoč. Vyskoč. Uj! Wow, pavouk, kurva! Jsem se lek. Co dělá v lese pavouk? A je tam víc pavouků. Au! Aaaa! Nus. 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 Ah. Ježiš. Tak, to bylo hnusné. Takový hnusný pavouc. Jedy. Nepotřebuji. On tam dal nějaký další danger. Nalevo. Napravo taky koukám nějakou věž. Pokud to vypnem už, ještě nějak dojdem. Zjistíme o co go. Taky pavouk. Trýka se mu chvíle. Čo ty jeskyně? Nějaká jeskyně je jich. Pojď. Pojď, vystrč růžky. Nebo spíš pracky. To by už taky střílel. Pojď, neboj se. Pojď, pavoučku. Ah!
poučit se zdá. Jo, tady nějaká, koukám, jsou nějaká jeskynka, pak mrknem někdy. Lak. To poprvé to jsem měl lak, dobrý. Zkoumej ten luk, nevidím přes něj. Takže. Já hezky zbroje jsou pěkný, no. Fakt povedej. Zlatý do zlatého. Co je lehký, jestli jsem říkal, že budu těžková, tak co? To je bedno. Takže byl ty vesničce, ne? Můžete vidět lodičky. Zajímalo mě, jak jsem daleko s tady tou hrou. Jsem jde na začátku. No, radši ne. Ve městě radši ne. Hej, ale zase se mi to laguje. To není dobrý. To není dobrý. To mi řekni, jak se dostanu do toho města. Tady takhle. To je vlastně tady po cestičce. Se nějak stmívá. Třebuješ klíč? Tak jako budu potřebovat klíč, tak to je fakt dobré. Pět? Jako klíč mi ale fakt nedali. No já jsem chtěl jít na druhou stranu, že skočí. No tak spáně se zkusím, jestli se dá utopit, spáně mě něco zajímalo. Jo, koukám, že se dá utopit. Že mi chtíte obejhají mi životky. Schválně, jak se utopím. Co zajímavé. Se asi někam odletím na Mars. Se utopí se mnou, ale... Hlavně, že mi spadne luk. Lol. Tak to je. Vyskoč, nahoru. Love. Jak jsem dostal to města? Tady to nepůjde. Jak potřebuju klíč? Ty kde mám vzít klíč, když jsem nový ve městě? Jako to nechápu. Klíčky. Pět. Přeskoč to tam. Jako sakra fuj. Ne, já se to nedostanu prostě. Tak já musím zjistit nějak cestu, ty ale vám tady jsou stáje. No. Too lazy to walk, eh? Well, you found the right place. Spíš mi říct, jak jsem dostal do města. Got horses that need shoeing. So, I'm not afraid of anything out here. Walls are just a weakling's hiding spot. Not me. I'm no weakling. In fact, I bet I got the strongest arms in all of Skyrim. Vážně. Oh, sounds like I've got a challenger. Klidně. Tell you what, how about a friendly wager, just between us? I bet you my entire purse of septums I can beat you in a fist fight. You match the bet, and we fight until one of us gives in. Okay. Alright, remember, this is a clean fight. No weapons, no tricks. And none of those fancy magic spells either. Here we go. OK, čekaj, to se dám z první osoby, ty hajzle. Vedle. Vedle. Wow, ty se nějak ženeš do mě. Myslím, že tě dávám kam. Tak co? Co si myslíš? Dáváš se? Hm,
Tak co je? Vzdáváš se nebo ne? I don't believe it. I guess you were right. Not at all. It's good to be put in your place once in a while. I guess I shouldn't boast so much. It gets expensive. Hey. Kolik jsem si vydělal? Něco zajímalo? Že by tady chcel stát do města tudy? Welcome to Riften, home of the thieves. Cechu zlodějů. Or so they'd have you believe. It's all lies. Já vám dám, já se můžu se dovnitř. No tak mi něco dej. Jsem věděl, že to je podfuk. It is quiet enough now. When the sun goes down, you best keep on your guard. Okay. Takže jsme se dostali do města úspěšně díky přesvědčování. Jsem věděl, že to po přesvědčování to se v těch RPGčkách takhle v těch světech úplně hodně hodí. Ježišmarja, už to vyhnem, to jo. I had another run-in with the thief's guild. Be careful, Leo. The Thieves Guild has Maven Blackbriar at her back. One snap of her fingers and you could end up in Riften jail. Or worse. They represent the reason I'm here. I can't just ignore them, Eren. I'm a stranger here just too, huh? I don't know you. You and Riften looking for trouble. That's the wrong answer. Last thing the Blackbriars need around here is some troublemaker trying to steal a piece of the action. The Blackbriars have Riften in their pocket and the Thieves Guild watching their back, so keep your nose out of their business. Me? I'm Maul. I watch the streets for them. If you need dirt on anything, I'm your guy. But it'll cost you. Don't make me laugh. Just